Tak, čau lidi. Dneska si dáme zase zásobník cviků a půjdeme šířku zad. Jdeme na to. Tak. První cvik, který si ukážeme, bude skip. Klasický skip. Zase těch variant těch skipů je více. V každém fitku máte méně či více variant. Tady samozřejmě v tomhle fitku je možnost daleko víc úchopů, těch možností je spousty. U vás budete většinou mít pouze na široko, možná tak neutrálně. A teoreticky s V-držákem byste mohli jít samozřejmě taky přítah. My půjdeme hlavně klasický skip. Těch schybů je celá řada, samozřejmě jak ví ty lidi jako crossfiteři a podobně dělají úplně jiné schyby. My půjdeme schyby na vlastně šířku zad, na tu hypertrofii, takovou zaměřenou, takže to bude malinko jiný. Stržení napětí nebude to vyvyšování, jako jste možná viděli u jiných lidí. Takže to ukážeme, Kubo vám to předvede. Tak, pojď šířka, to je ono. Zase, když se tam vyvnete si hrudník, ramena jako zatáhnete, nesmíte je mít úplně vyvěšený, ať se nezraníte. Snažte se soustředit na ty šířku zad, ty latisy mi tady. Tak, vyvněte si hrudník a snažte se pocitově přiblížit se vlastně hrudníkem jakoby ose, jo? Tak, lokty jdou jakoby lehce před vás, lehce dopředu. Ne. To je ono, měli by se soustředit zase, ne abyste nezatínali zbytečně ten trapez. Strašně lidí začíná trapez, je to moc zatnutý, ale abyste měli napětí opravdu v těch latisimech. To samé ruce jsou jenom háky, snažte se nezabírat bíce sama extrémně. Nohy jsou klidný, nepomájte si, nehoupejte se s nima. Super, nahoře byste měli vždycky vteřinku zatnout. Tak, pojď dolů. Super, odpočin si chvíli. Jo, je důležitý u těch schybů to fakt kontrolovat těma zádama, protože je to těžký cvik, není to pro každého, samozřejmě začátku vám nepůjde. Takže nebrat to bicepsem a budete mít hrozně tendenci zavrat bicepsem a přitáhnout se. Jo, snažte se fakt být v zádech hodně a jít do té kontrakce. Není úplně nutnost, to, co se třeba říká, že se musíte dotknout hrudníkem jako osy. To není úplně nutný. Pro vás je zásadní v tomhletom cviku ve fitku, nejste žádný crossfitter nebo nějaký podobný jakoby soutěžení, abyste se museli dotýkat. Naopak děláte to kontrolovaně, pomalu, bržděně, s kontrakcí nahoře, takže není potřeba úplně hrudníku se dotknout. Jde vám tam o tu kontrakci toho svalu. Tak, my si ukážeme ještě, když byste mohli mít vlastně V-držák, my ho tady nemůžeme ukázat, protože máme širokou osu, proto Kuba půjde vlastně verzi spíš na naší uší uchop. A rozdíl v tom bude v tom, že když jdete klasický vlastně skip, jako jsme si ukázali teď, je to hodně na šířku, to znamená vyšší část těch latissimů, snažíte se vlastně o tohleto, o ten V-tvar trupu a my si ukážeme vlastně úzkej, ještě stůj, a tím, že tam budete více v záklonu, trochu, lokty půjdou více před vás, tak se dostaneme jakoby níž do těch latissimů trošičku, jo? Tak, ukážeme si to. Princip je stejný. Vypni si hrudník hodně, tak a vlastně jdeš víc, snaž se dostat jakoby na solar, jo? Když se chcete dostat. Tak, to je ono, jo? Ty lokty jsou více před váma, jakoby se chtěli solarem dotknout vlastně spodní části hrudníku. To je ono. Zase bych úplně nevyvěšoval ty ramena a tě furt napětí v těch latissimech. Hodně lidem se může stát, že si zraní ramena tím, že se prudce vyvěsí dolů a povolí celý ten kloub. Půjdeme na cvik na stahování kladky. Zase těch variant stahování kladky je více. Půjdeme kladku nad matem. Pak si ukážeme její nějaký variace, OK? Tak pojď na to, Kubo. Zase uchop, nedělejte příliš široké, jak mají lidi ve zvyku, nejst trochu. Tak, je to jenom lehce širší, než máte ve své ramena. Tak, vypněte si opět hrudník. Ramena nejsou vyvěšený, jsou stažený vlastně dolů a dozadu. Tak, teď ty lokty, nesnažte se dávat jako dozadu a do strany, ale jakoby lehce dopředu zase. A loktou jako dolů, rovně dolů a lehce před sebe. Stahujete na hrudník. To je ono. Zase nahoře, jo, nevyvěšujte si ty ramena. Dole zatněte tu část těch zad, ať se cítíte tady zatnutí těch latissimů pěkně. Vracíte zpátky. Hrudník hodně vypnutý neustále. Furt ty ramena si držte jako dole, jo, ať nezatínáte zbytečně trapez. Tak. Nikdy nechoďte moc, nedoporučuji chodit cvik za hlavu, to bych nikdy nedělal, vždycky na hrudník.
Pojď, už chceš moc od těla. Tak. Jo, nesmí to mít až extrémně moc před sebou, ale jako rovně na ten hrudník. Dobré. Tak. Ukážeme si druhou variantu stahování kladky pod matem. Princip je zcela jakoby podobný. S tím rozdílem, že jsme v podmatu, to znamená, jdeme víc do toho spodní části letisimu. Lokty půjdu ještě víc před sebou, tím se dostanou níž a níž na hrudník. Jo? A tím nám umožní vlastně zatnout ten letisim až úplně ze spoda. Tak pojď na to. To je on, hrudník furt vypnutý. To je on, dole kontrakce, pěkně zatnout na vteřinku. Zase, vyřaďte ze hry ten biceps, jo? Snažte se opravdu tahat to těma zádama. Nikdy nejde ten sval úplně vyřadit, biceps vám vždycky bude pomáhat, je to synergista vlastně zad, takže vám pomáhá, ale snažte se opravdu celý to vědomí směřovat na tu část zad, kterou cvičíte. Stačí, super. Další cvik, který si ukážeme, bude stahování kladky. Je to variace, jako když jdete kladku pod matem, tak my si ukážeme vlastně stahování na stroji. Ve fitkách, kde ho máte, ho můžete využívat. Je to trošičku jiná páka, princip je zase podobný. Zase chceme spodní část těch latissimů, toho širokého svalu zádového vlastně. A je to opět podmatový, to znamená lokty půjdou hodně nízko a dozadu. Pojďme se ukázat, Kuba. Tak důležitý je zase mít hrudník hodně vypnutý pořád. Nezakláníte se, tohle, ta část toho břicha je furt jakoby přikovaná, můžete si tam hrudníkem lehce oddálit, nic víc. Stahujete lokty dolů a dole zmáčknete celý za sebe. Pojď výbušnější. Tak a dole zmáčkni, jo? A zmáčkni. Tak, jo, důležitý je ty záda tady dole hezky, ty lokty dát za sebe lehce a zmáčknout tam ty svaly, co to jde. To je ono, pomalu protahuj. Neprobíjeme bych ty ruce úplně, ať tam máte vždycky, jenom lehce protažení těch latissimů. Musíte si uvědomit, že protahujete latissim, ale ne biceps, jo? Takže tady furt je jakoby jedna tenze, ale tohle to protahujete. Tohle se musí celý protáhnout, ale ne ta ruka, jo? Takže nikdy smyslíte, že ji úplně protáhnete nahoru, to bych nedělal ani v tom loktu, ať tam je furt tenze. Tak jo. Další cvik, který si ukážeme, je pullover. Je to jeden z nejstarších cviků. Řekl bych, že hodně podceňovaný a hodně už se jako vytratil z těch fitness center, ale je to skvělý cvik. My si to ukážeme vlastně pullover na záda dneska. Pullover můžete mít vlastně s důrazem na hrudník nebo s důrazem na záda. My si teď ukážeme hlavně na ty záda. To znamená, pojď na to, Kubo. Lehni si. První věc, která bude rozdíl mezi zádama a prsama je ten, že když chcete hrudník, máte vlastně trup položený níž, jste zadkem vlastně tlačíte dolů zadek ještě níž, ale my chceme záda, to znamená, dejte si nohy víc k sobě trochu a zadek tlačte hodně nahoru. Tak vem si osu, Kubo. Tak, důležité je úchop, když chcete záda, nebudete mít otevřený dlaně, ale jako neutrální, abyste tlačili tímhletím do týčinky, jo? To znamená, držíte si ji tak jako Kuba a jdete vlastně zadek nahoru trochu. Tak a jdete nahoru, protažení dozadu, cítíte tah těch latissimů a s výdechem zpátky. Nechoďte úplně nad hrudník, ale jenom lehce, ať držíte vlastně furt to napětí v těch latissimech. Tenhle cvik je těžký, než se naučíte to procítění v těch latissimech, tak vám to potrvá strašně dlouho, nikomu to nejde hned, jo. Tak já bych doporučil ještě, Kubo, pojď trochu dopředějš, ať nejseš tak až vzadu, super, tak. Jo, ať máte jenom horní část zad opřenou. Tak, protahuj. U toho pulouru je hodně důležitý, aby když jdete dolů, jste se hodně nadechovali nosem, hluboce, a když jste zpátky zhluboka vydechli. To byl takový jako prapůvod toho pulouru, jako že se v úzovkách roztahoval hrudní koš díky tomu dýchání, ale tu není nic potvrzeného. To jsou jenom, můžete věřit, nemusíte. Tak, hodně protahuj. Z začátku, když pokud ten cvik neděláte, budete mít tuhlý ty ramenní klouby, ty rotátory, nepůjde vám se úplně protáhnout třeba to časem se to vlastně víc protáhne, bude vám to líp a líp jít, jo? Super, Kuba. Ukážeme si další cvik, bude to vlastně
Říká se mu různě, já tomu říkám prostě pullover na horní kladce s horní kladkou. Je to variance pullovru, ale zase je to s kladkou, dávám to stálý odpor toho cviku. A je to vlastně pro lidi trochu snažší, bych řekl, paradoxně, ale dokážete líp procedit ten sval dole v té kontrakci, jo, to si ukážeme. Ty varianty, někdo to jezdí slanem, někdo to jezdí vlastně s kladkou. Já víc doporučuji kladku, protože hodně lidí, když má lano, tak pak na konci zabírá vlastně triceps, jo. U tohle cviku je důležitý ten triceps vyřadit, to znamená, chceme jenom zase široký sval zárovej. Ukážeme si to, pojď na to, Kubo. Když si ještě nejste jistý, mějte tam celou vlastně dlaň s palcema. Pokud jste si už jistější ve cvičení, doporučuji je tenhle cvik bez palců, tak, a lehce sklopený zápěstí dolů, abyste jakoby tímhle tlačili co nejvíc tou horní části té dlaně. Tak, ruce jsou hodně natažené, pojď do odstupu. Důležitě mít hrudník furt vypnutý nahoře. Tak jdete do velkého protažení, pojď nejdřív do protažení, Kubo. Nahoru, tak. Ale nevyvěšujte ramena, ten musí být furt zafixovaný jako stálý dole, přesně tak. Tady máte jako v tenzi, latissim, a jdeme, ty ruce jsou natažené, ty ruce se nehybou, to znamená, jaký jsou vlastně úhlu tady, budou ve stejném úhlu i dole, jo. Jdete dolů, zmášnete dolů latissimi u těch nohou a pomalu zase vracíte do toho protažení. Jo, hodně protahujte ty svaly a znova a jenom síla latissimu a dole zmášnout silně kontrakci. Tak nepracovat s tím, jo, furt mějte ramena na jedný a nepracuj, jenom protáhni, ještě a zpátky. Tak. Furt to tenze. Musíte se hlavně soustředit, aby vám nepřecházela pak tenze do těch zpřemovačů tady, ale furt drželi v těch latissimech. Super. Jo, tam ve chvíli, kdybyste pojď dolů a kreště ruce, jako když se dolů je pokrčili, tak vám bude pak zabírat třeba triceps. Jo, lidi pak se snaží to protáhnout, zase úplně hejbat s tou rukou a pak ten triceps by vám přebíral hrozně roli. Proto musí být furt v jedné linii ta ruka, furt v jedné fázi a nemění se po celou tu dráhu. Super. Tak, máme konec tohohle tréninku, vlastně nebo těch cviků na šířku zad. Těch cviků není tolik, zase jsou to základy jakoby, jako schyby stahování kladky v různých úchopách. Samozřejmě těch variací úchopů je ještě mnohem víc, ale už jsou to takový, s čím si hrát. Tohle jsou ty základy, které byste se měli naučit a tohle vám snad k tomu pomůže. Jo, takže my se uvidíme zase příště u dalšího videa zásobníka cviků a pro dnešek se s váma loučíme. Mějte se, ahoj. Ahoj.